Vážení přátelé, jsem zpět už dalšího dílu. Rád bych řekl, že jsem odhalil ten bonfire, který je tam nahoře. V té části, jak tam byly ty schody nahoru, tam je bonfire. Trošku jsem si zase teda už použil těch 7000 nebo kolik soulů jsem měl. Jsem na 20, tady si to můžete prohlédnout sami. Vylepšil jsem si meč na plus 2. Mám už 3 sloty, takže mám všechny tři kouzla. A jdeme tady na tohle šuliho. Doufám, že nikdo za mnou nejde. A já doufám, že ho sejmu. Takže mu dám konečně backstep. Těle. To jsem se přesně bál, že se mi stane. Hurá. Trefí mě to. Což je? Ty vole, má života jak prase. Fucking shit. Pozdě. Aha. Uf. Critical for overhead, no. Všiml jsem si, jo. Grácia taky. Akorát mám dvě flašky, no, tak nevím jak boss teda. To sakra, wow. Přemýšlím, do to dupe. Proč ne, že jo? Všem, všimli jste si té krve a taky si všimněte, že už to opravili. Tu chybu. Když se pojáme sem. Což mi ochrnila další chyba, že když jste si změnili nastavení toho světla, tak se to neukládalo, jo? Takže se při vypnutí se to musí znovu změnit, ale... A, už to opravili taky. Já se bojím to dát na háj. Že to zatím necháme být. To jsem čekal. A takhle. Tam bude boss. Turududu. Když se bám sem pro jistotu. Taky nic. Taky nic. Jsou skamenělý, jo. What the fuck. No, dobrý. Bring it, bitch. Nebo až za těma dveřima? Jo. Protože zcela upřímně byste na to šáhli, že jo? Aha.
Ježíš tě sleduje. Ježíš je pitbull. Dobře, no. Wow. Já si musím k němu, co? Okay. Not okay. Chyba. Jsem mrtvej. Tak ne. A co je toto? Oh fuck. Jo, to je očividně špatně. Ještě jeden. To je celý. To bylo škaredý, já jsem totiž viděl, jsem se díval na sedm díl. To byla myslím osmička nebo devítka a zrovna šel na tohle bose. A říkal, jo, ta první část je jednoduchá, a pak je problém. A to už jsem se nedíval, jenom jsem viděl, jako dál už je to problém a viděl jsem, že byl strašně rychlej ten boss. Tak si říkám, OK, tak nebudu se dívat. A teď jakože já tady tak jako suše. Tak jo, no, tak jdem. Ale bonfire. No a abyste mi věřili, jo. Tak to je právě ta věž. A rovnou se asi půjdem podívat, jestli náhodou už tohodle nemůžu udělat nějakou zbraň. Z toho soulu. A taky samozřejmě level a blabla. Protože já jsem, jak se znám, tak to nestratím těch 5000 soulů. Ale teda suchý docela, jako na první pokus, to je docela trapný. Vlastně já jsem ho ubušil, já jsem ani nic nepředvedl, já jsem prostě jenom bušil jak psychopat. Well met, fuck off. To bylo škaredý. Spadně. Počkejte, ty vole. Moment. Řekl moment. Jo, tohle připokládám, že tomu... Jasně. Refine broadsword. Tohle ro, jasně. Takže tohle ne. Repair equipment mě nezajímá. Aha, já si myslím, že to dělá tady, tak ne. Tu budu se najít někoho jinýho. To nemá cenu si myslím, já spíš bych chtěl tenhle používat. Tenhle štít, i když je docela těžký, no. Tak tady se to nedělá, sorry. Já jsem si myslel, když mě všechno dali na jedno místo, takže to bude i tady, tak ještě ne, dobrá. Welcome home. Je to písnička. Bylo to v reklamě na Canon. Welcome home. To je všechno. Takže jich tohle naštěná. Když ta stamina roste po jedničce, to je docela suchý, jako. Simple. Abych se mohl dívat. Na tady na človíčka. Dacháme to takhle.
kouknu, jestli nemám souly na další level. Farewell. Dodám inventář. No! Kolik mohl dát? Ale já jsem v podstatě ubušil toho bossa. To nebyla žádná taktika. Tak je pravda, že mám možná vysoký level, no. Vzhledem ke svým neschopnosti. Radši budu zvedat Fate. Určitě přijde nějaký kouzlo, abych byl úplně někde mimo. A žádnou nemám. Tak, můžeme pokračovat. Ty vole, já jsem fakt z toho šoku, že jsem ho takhle upušil. Celkem suše, jako. V tom nebyla ani trocha skillu. To bylo prostě tu. Nic. A nic, škoda. Praise the sun. No happiness. Praise the soup. Aha. Proč je tady tolik bloodstainů? Se mi nelíbí. To se mi nelíbí. A tahle černá obrazovka se... Jo už. To jako spousta lidí skákala dolů. Oh. A toto je kurva co? Gargolajové. My tě sníme. Teď tě sním. Já Wolfar, děkuju. Ještě štěstí, jestli mi nehodili někam do jámy třeba. Undead settlement. Člověk by si myslel, že to něco bude. Tak buď dolů. A nebo... Předmět. Nic. Se pak musím pát na Vysosera, jak to dál, to jo. Tohle není... Ačka, není to? Ale líbí se mi ten efekt toho embru, což mimochodem já vím, že ty předměty taky mi přidávají život, ale já si říkal, že to je moc jako, to je moc easy peasy. Víte, tohle mi přidá jak žebřík, no. Samozřejmě není. Tak ne, dobře. Co píšou? Trajdeš. Díky za sou, díky no. Tak se musím pát, co je tam. A fíku, pojď. To je zase lokace, ty brďo. Čumáčku. Cože? No proto. No, puťa. A to nesedí úplně, no. Hej. A co
těch vozech přivezli ty nemrtví. Skoro to tak vypadá. Tam je nějaký pán. Paní. Vypadá jak Hulk Hogan, tyjo. Oh, okay. I am the real American. Ok, naschranou. Jdu se pán na druhou stranu. Ne, vážně, já si myslím, že tam mám pokračovat, takže dává smysl se pát sem. Předmět, nepředmět. Projdu tudy. Jo, nazdar. Jo, to je ta lepka, co láká ty nepřátele, že? Hm. Ty neživej. Grant mi death. Undo my shackles. Oh. Hello. Oh, then it's true. A champion of Ash, as I live and breathe. To be in your presence is a great honor. Tak určitě. I am Noel of Londor, a pilgrim, as you can see, only somehow I failed to die as was ordained. Well, perhaps my calling lies elsewhere. Say, champion of Ash, how does the idea of taking me into your service strike you? Určitě. Sorcerer, výborně. I can be of use. Tak určitě. I am honored, truly. I should be dead, yet you have granted me purpose anew. I, Yol of Londor, do solemnly swear myself to you. Výborně, takže ve Farling Shrineu. Je hele další drak. A jen se tam rozmázl teda dobře, no. Oh, nějaký předmět. Koukám. Ah, kostička. Ale ne, zatím se do Farling Shrineu vracet nebudu. Připokládám, že bude prodávat kouzla. Případně by mohl prodávat i ty moje miracles. Případně taky pyromancy, ale to pochybuju zatím. Protože přeci jenom pyromancer, to je prostě, to je byla prostě moje volba, že? Dobře, no, tak. Něco jsem čekal. To fakt? Ne. Je zajímavé, jestli jsou ještě živí. Ty brdě, těch tady je teda, ale. Pro jistotu. Pojď sem, vole. Motherfucker. Já mám pocit, že jsem hodně vysoký level. Nevím na to, že je dávám na dvě rány. Ježiši Kriste, tohle je děsivý, tyhle. Small leather shield, je lepší než to, co mám. Je předmět. Tak, kde? Co
co na mě skočí. Mhm. Hlavně nespadnou dolů. Jasně, bullshit. To nemůžeš. Repair powder mě zatím mě moc netrápí. Walker's gloves, jo. Dáme si je, prostě sundáte mu ty rukavice a dáte si je, že? No možná tak proti tomu, no. Proti jedu. Skákat dolů nebudu. Co to? Jsem byl moc nízko. Pojď se jemoli. Všechno vám to tady zničím. Ty zmrde. Jsem mohl dát heal, sakra. Sorry, moje chyba. Hlavně jsem si to uvědomil, no, jaký chytrý. To asi neprorvu. Tady vás celkem dost. Bych nerad půlnul všechno. Ježiši kota. Já tady vlastně vůbec nejsem, děcka. Loretina kost. Super. To je zbraň. Bylo by to celkem vtipný, asi to bude předmět. Který... Loreta. Já si právě nepamatuju, není napsaný u toho prstenu, komu jsem ho měl dát. Není. Ale předpokládám možná, že někdo se bude zhánět po Loretě. Tak já mu řeknu, no tak ono. Skoro, no. Mám 4. Zkusím půlnout jednoho, mám obavu, že půjdou všichni. No je dobrý. Můžu já už používat ten luk? Jsi už 14 a mám 11. Ten luk by se hodil totiž, strašně moc teďka. Si tušíte na co? Pojď sem, ale neděj za gorku. Vás bych mohl... Fuck it, do it.
kavičky a tady. Soul of Unknown Traveler. To dá si po mně, že? The fuck is this? Či to na mě to prohlásuje? Aha. No dobře, ale to není fér. Se obávám, že půlnu i toho vlevo. Fuck it, do it anyway. Curse, ne? A co to je děcka? Tohle nebylo chytrý. Nevím, ty backstaby se mi nedaří, když takhle stojí ten borec. Rabíš, super. Není tady někde nějaký hnízdo, kde bych ho mohl vyměnit? Asi mě to spálí, co? A suku, hned další. Čau. Wilhelm Scream. Buď můžu jít tam, ano, se páme sem. Když už tady je za stolik cest, to já nemám rád. Come here. Skočí na mě. Tak ne, no tak půjdem po staru po schody. Je fakt jak Wilhelm skoro. Hele, dveře. Halo, je někdo doma? I... Předmět. Co to do pítle je? Jako já jsem se docela lekl, mimochodem. Autoři Dark Souls. Oh fuck my life. Dobrý. Ježišmarja, jsem našel dokonce. Tak tohle byla, tohle byl omyl, že jo? Estus soup? Už mám taky pocit, že to bylo na jedno použití. Já jsem si to právě vyplýtval. A nebo případně možná by mi to dobilo flašky, ale vzhledem k tomu, že jsem měl 4. Ne, musím z vrchu. Já se toho bojím. Jo, tenhle se pohne, vidíte. Ten je ani. Všimněte si, že vypadá jinak. Jo, na rozdíl od těchto. Ale vypadá jinak. Taky jsem viděl ten stín, ty brďo. Co ty vole? Co chceš vole? Jace ne.
skoro. Skoro Jason. Co dělá ten Covenant? Dozvím se to. A možná spíš takhle. To je přece jenom bych do nějakého mohl... Warrior of Sunlight, já vím. Mhm. Kooperátoři, jo, no jasně, protože, že jo. Už to logo. Praise the sun. Motherfucker. Já nevím, proč to říkám furt. Ten se pohne. Fuck, ten taky. Jsem měl na mysli tenhle. Tak se budu se ještě vrátit a prozvinout se tam. Treasure ahead. Ty na mě něco skočí, já to pevím. Jo, velký soul, bezva. Dík, dostaneš like, share a subscribe. Jak tam ukazuje. Tam se nějak nevím. Wow. Tebe jsem nečekal. Dokonem, proč mi to připomíná Resident Evil 4? Už Krista. Že jo, tam byli taky vesničani. Je ten šuli. Jo, tam nahoře. Tak já rychle vezu dovnitř. Pointless. Ani ne. Wow. Jak to vyletělo. Jo, ahoj. Tam chci jít dovnitř. Doufám, že tu... Oh-oh. Něco je nade mnou. Já jsem blbec. Hlavně jsem viděl, že utočí. Bitch. Ne, na takovéhle věci já nejsem. Případné zájemkyně o firinku, na takové věci já nejsem. Ježiš, já melu kraviny zas, ty vole. Tohle mě asi trefí. No, no, no. To je ale velké kladivo, pane. Kokot. Backstep. Tak ne, no. Tak ne, no. Tady nic. Aha. Shard. Abych si mohl vylepšit svůj mečík. Teda vlastně mohla bych si vylepšit svůj mečík. Tady. Wow, no, vylezl jsem nahoru, ale to je tak asi všechno. Počkejte, já sedím si na noze a už mě to docela bolí. Ow. Jseš tlustá, měla bys zhubnout. Co píše? Item ahead.
A kde? Aha. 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 Já skočím vedle. Tak na to prdím, nechám to na další pokus. Já jsem skočila vedle, já jsem lama. Hello, sir. Tak já se s dovolením vrátím a kouknem na toho obchodníka. A navíc tam ještě je pár cest, které chci projít, že jo, takže... Já jsem se netrefila na lištu. Počkej, jsi taky novej, ne? Vlastně nejseš, sorry, nejseš. Už si tě pamatuju. Kovář, a kde je? Máš něco nového? Oh. Tu dexterity si musí zvednout. Aha, tady je. Tak, co máš? Jo, vlastně ne, to je ten zloděj z toho... Co je ten trinket you need? Just don't ask me. Aha. Heavens. She was already dead. Tak fakt to byla Loretta, no? I'm not surprised though. Almost a relief, really. You can keep the ring. Díky. As well. A little trinket of thanks, I suppose. Aha, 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 aha. Longsword, bastard sword, mace, fuj, s tím na mě nechoď. Spear, Nějaké ty štítky. Štítky. No, kite shield zní celkem hezky. Můžu to porovnat? No nemůžu, no, bych musel koupit. Já si to nepamatuju, počkejte, kolik to má. Physical 100, stabilitu 47, což je myslím lepší než to, co mám. Padesát. Jo, to můžu tak daleko, jo. Jo, tak je lepší než ten, co mám, no, ale nemám no vlastně mám 4000, že jo. A jak je těžký, ten má 5. A tenhle? 4, no tak to je jasná volba. Soudružky. Goodbye, stay safe, blabla. Plum. Ale jo, hezky vylepšili design toho předmětu. Slabých 200 padé, vole. Wow. Dostaneme se tam dneska. V jednom kusu, ano, děkuji. Goodbye, stay safe. Proč slyšení postavy v Dark Souls tak blbě směju? Jak já. Uznávám, no, tenhle je ještě lepší, no. I když je těžší. Na druhou stranu, než já se dostanu na 18 strength, přemýšlím, jestli jsem neudělal chybu. No snad ne. Možná jo, člověče.
A tak u mě, mě to ani moc nepřekvapuje vlastně. Nejhorším ty 4000 na farmím, no. Draw out true strength. Jo, takže prodává kouzla. Tools? Nic dalšího nemáš. Ale budeš prodávat skoro já to zkusím. Shall we begin? Bearer of the dark sign, let your true strength shine. Jo, jasný. Level zdarma, ale proč? Je taková blbá otázka, proč? Možná pokaždé, když zabiju bossa, nebo tak jo? No nicméně já nafarmím asi ty 4000 soulů, protože jsem... No vlastně ani nemusím farmit, já když tam půjdu ze začátku, ti psi a to, tak já to dám, ty 4000 se zpátky snad. Přemýšlím, kam si to mám dát. Stamina mi přijde celkem OK zatím. Tohle. To nic. Sílu. Naštěstí, já jsem nikdy neměl štěstí, takže já jsem zvyklý. Ale rozhodně potřebuji ten look, takže 14 dexterity. Dík. Merci beaucoup, misie. Ještě odezdáme tu. Toto. Jo, na ty potřebuji 6, no to, to ani omylem. Čau. Jo, a teď nevím, jestli jsem to říkal, že si můžete nastavovat to použití. Protože se to doukážu. Tady jo. Poměr. Já si myslím, že zatím... Ta mana je celkem... Do které někdo mohl umřít? Možná jako napadl. To je celkem... reálná šance, že umřete. Tak jo. Tak já se dostanu tam, kde jsem skončil a... Uvidíme, no. Je pravda, že ty 4000 jsem měl asi investovat líp. Zase jsem klasicky unáhleně něco koupil. Mě už to vlastně i nepřekvapuje.